Krásný den, přátelé, z Království papoušku v Praze vás zdraví Pavel Klika a dneska tady máme Adama. A Adama možná znáte někteří z vás z našeho YouTube kanálu Ara TV, protože druhé video na tomto kanálu je právě s Adamem a je tam výrazně mladší. Je tam s papouškem Adamkem a ten papoušek mu říká: Adame, vykakej se, takže to je takový velmi zajímavý video. Vykakej se. Adamko, Ty kaká. Poprvé k nám Adam přijel se svou rodinou už v roce 2016, když jsme bydleli ještě na Václavském náměstí z okny do Františkánské zahrady. Krátce na to jsme na pozvání Adamova tatínka Marka Kališe jeli z papoušky na vystoupení do Žabovřesk v jižních Čechách, kde Kališovi bydlí. Adama a jeho bráchu Davida jsme vzali i na pódium a jak vidíte, Davídek, který miloval papoušky Žako, se neustále dožadoval, abych už představil Žaky a půjčil mu je na ruku, až mi nakonec nedočkavě odepnul kšíry Žaka Charlieho a připnul si je na své poutko u kalhot. Adam s námi vystupoval také při našem vystoupení z papoušky na Dni domácích mazlíčků, kde byl za hvězdu, protože udržel i tři velké ary na rukou. S Adamem na pódiu vystupoval spolu s dalšími dětmi také Matěj Mareš, syn známého moderátora Leoše Mareše. Matěj! Na návštěvu k nám pak Adam přijel ještě několikrát. A to třeba i s režisérem Zdeňkem Troškou, se kterým jeho tatínek točil pohádky a komedie. A takhle si papoušku užil Adam letos v létě 2024. Takže máme tady krále papoušku Adama. Tak a máme tady soutěž, kdo bude více mluvit, anebo kdo udělá křídla. Oblíbená poloha Charlieho na hlavě. To je anglicky. Dobrý. Daleko. Rio. No. Vlaďka zabavuje Charlieho. Charlie chce přivítnout, nelekni se. No, vyhnal obě ary. Vidíte to, Marku? Tak tady máme drsňáka Charlie, který vyhání naše ary. Charlie je velice průbojný žako. Oskare? Ale je vidět, Oskare, jak má jako velký nohy. Mám kroužek a piško. Jo, to jsou taky ubří. Ano. Ještě křídla. Ano. Já si pamatuju, když jsme měli andulky, tak když si představíte andulku vedle Oskara, že jo, to je... Tak. Byla velká jak noha. Jídla, ano. A ještě taky může zatancovat, jo, Arek? No, konečně, ano. Je, to bychom chtěli. A on ti bude zvedat křídlo, tak se ho pak pohladíš pod křídlem. Adam to udrží ještě půl hodinky v pohodě. No, může půjde ke mně? Jo, půjde, hele. No, ty hodinky se mu budou líbit, no. Ale mu se bude tulit možná. O, děti, ty jsi krásný. Má takovou nějakou trošku útlumovou náladu. Jo, ty bys si pinkal. Ty jsi včera flámoval, víš? A dneska bys si chrňal. No jo. Když si dáte ruku malinko blíž k sobě, tak on se přitulí určitě. Tak, stačí. Ta má výrazně menší sílu než Oskar, než Arahyacintový. Jo, teď Žako, vy si s tím nahoře, že máš tu záběru? Ne. Já si dotřímá vůbec. Já taky ne. To ty jsi fakt fešák. Johnny. Jak má okolo těch očí tu žlutou, to je úplně neuvěřitelně, je to hustá žlutá barva. Na těch očích. A už viděl řetízek. Kdo? Oskar. Já mám schovaný. Už ho zmerčil, tam jsem viděl ten pohled. Oskare. Miminko.
Ne, on se chce tulit, no tak bude muset čekat. Oskarku, haló. Oskarem tě neodnese, chtěla jsem jen miminko. Neodnese tě nikam. Myslím, že miminko nebude teď. Myslím, že se zamiloval. Tak no. Miminko bude o něco později, za 9 měsíců. Co ty, hlavo, modrá, no jo. Ještě? Oskarku, miminko, co? Půjdeš? Ne. No, neboj. To Adam, když měl tohle, tak ten normálně i s ním spal. Taky se ho položil, hodil hlavu, viď? On se vtuli na druhou stranu. Jak věděla, že ho tam chci vzít, hele? Už jsem se chystala. Já to mám bez ria. To je. Já bych to neměla se sludičkem, teda hele, z těch mých záznamů nevím, co bude. No jo, a to víš, že jo. Tak Oskarku. Oskar ví, že jsi docela těžký. Já si myslím, že... Ještě hodinku. Já si myslím, že on se zamiloval. Pojedeme domů. Co? Svojím si od žab. Teda vám musím říct, ještě musím vám říct. Nejde, prostě, to je jasný. To je jasný. Půjčte mi převozní klec. On jede na Kšíra. A jak jste teda byli v žabech, pamatujete si to? Hmm? Tak já jsem několikrát vám říkal, že vám musím poděkovat, protože tam byla paní. Ono jí bylo 94 let. A nejstarší občanka. No. Tady, tak sešli dolů, jak jste jí dávali Oscary. Říkala synovi, potom říkal, teď jsem nejšťastnější, protože to byl jeden z mých jako snů v životě, vidět, dotknout se jako papouškami takhle zblízka. A já jsem si na starý kolena, jako jsem to měla, to bylo tak to, a on mi to pak říkal, ona asi měsíc na to, no měsíc a půl na to umřela, jo. Aha. Jo, a ona mu to takhle řekla, tohleto, a on mi to pak říkal, když to tak jsem mu to říkal, hele Máro, já ti jdu poděkovat, protože to jsem třeba vůbec nikdy nevěděl, že to byl maminky jako životní sen, vidět naživo a dotknout se jako papouška, který by se takhle tulil. Tak. A miminko. Haha, nadáč, jsi u mě fečáku. No. Jsi u mě, ahoj. S bezpečnostním závěrem proti zlodějům. Wow, křídla, hezký, chucholka. Zatancuj, tak. Lady, ano, zatancuj správně, tady. Máme papouští diskotéku. Takhle se přidávají i žaci. Občas to tady tancuje skoro všechno. Co řekne? Jo, křídla. Pojď ke mně krok. Křídla. Křídla. Árni taky křídla. Ano, Erik tancuje diskotéka a křídla. Jo, správně kluci, křídla. A potom, co jsme si užili ve voliéře, tak jsme šli na svačinku. A tady máme krmení papoušků. Takže, Adame, jak se ti líbí krmení papoušků? Super, to je jako bordel, ale super. No a po svačince dáváme sprchu na osvěžení, takže papoušci budou mít teďka sprchování tady od Adama s takovou krásnou kropičkou, která se musí hodně mačkat, takže to bude výborný trénink zápěstí. A to je sprcha. Tak si to užívá, jo. Oskar se nerad o sprchu dělí a Marek taky nemá rád, když sprchuješ někoho jinýho. Angel. Křídla, ano, křídla. Tak, teď máme pozování, posprchování. Křídla, Oskar, ano, správně. Rio taky má křídla. Křídla, krásný. Ahoj, Oskar, jo, Oskar bude mluvit. Hezky. Máme procházka
se třemi ary po voliéře. Oh, jsou křímní. Jo, křídla, ano.